11, Charlie Lima 7, kód 187. Žádáme posily. Všem jednotkám, ohlašte svou polohu. Opakuji, ohlašte svou polohu. Konec. Ahoj. Jo, tak uvidíme. A do prdele. Ježiši. Dlouhá noc? Ty ale vypadáš. Jak vypadám? Schání tě poručík. Měla by se zdát trochu dohromady. Jsem v pohodě. Hele, Belová, tohle zmákneme. O co jde? Ty chceš... Jo, mluv. Zastřelený. Nejmín 3 rány, nejspíš tady. Tímhle? 38 zřejmě neregistrovaná. Žádný číslo ani otisky. A žádní svědci. Ale... Snad vás nezdržuju. Nemáš tu žádnou pravomoc. Je to naše. Co je zač? Nevíme, nemá doklady. Je jich tu víc, těch obarvených. Čekáme na techniky. Dobrá lidi, nejdřív to tu prohledáme. Postupujte pečlivě, nevíme, co se z toho vyvrbí. Belová, my to zvládneme, jasný? Běž si lehnout. Co když vím, kdo to udělal? Jestli něco víš, tak to řekni. Chceš si připsat zásluhy za vyřešení, nebo co? Jo, taky si naser. Je divná. Tak jdem, ať to máme za sebou. Ničitelka. Ohlašte se. Tady hlídkový vůz Alfa 1, vracím se na základnu. Upřesněte svoji pozici. Tady hlídka Bravo 5, potřebuju už nutně vystřídat. Hodí vám sem pošta? Co prosím? Vypadá to, že tu bydlíte. Jo, trávím tu hodně času. Koukni na tu tvář. Malej, hladovej vořech.
Detektive Bellová, kdybych tušil, že přijdete, uspořádal bych party na Ujtanou. Chtěla jsem vás vidět. O co jde? Siles je zpátky. Jak jste na to přišla? Kde jste to vzala? Dostala. Proč teď? Že by úklid? Znovu to začíná? Já nevím. My jsme tu nic neslyšeli od té doby. Potřebuju, abyste to prověřil a pak na tohle hned zapomněl. Chci mít jistotu. Tak dobře. Hele, co Shelby? Kolik už je? 16. Neuvěřitelný. Vážně? Já si vaše děti nepamatuju, pardon. Tak pojďte. Nebudete mít z toho problémy? Na to já kašlu. Pokud jde o mě, jste jednou z nás. Hele, co kdybyste mi řekla, kde jste to vzala a já už to vyřídím? Mohlo by to zůstat mezi náma dvěma. Je mi líto. Když se to stalo, byli jste s Chrisem ještě neskušení. Bylo to na hovno. Nebyli jste připraveni. Celá ta věc je už strašně dlouho u ledu. Vážně se do toho chcete pustit? Ověříte ji? Máte schodu? Jo. Vypadáte hrozně. Těžká noc. Jo, a asi ne jediná. Mluvila jste o tom někdy s někým? Hele, chodím na čtení z Bible. Nejsem u žádný sekty, neobětujeme tam děti. Popřemýšlejte o tom. Není dobrý být sama, víte? Kde jsme se potkali? Baru v Hemetu. Kde jsi tehdy bydlel? Tehdy v Las Cruces. V jakým baru? U Tapiho. Proč Las Cruces? Tátu převelili do White Sands. On odjel, my zůstali. Proč chodíš k Tapimu? Kvůli barmanovi. Kam schodil na střední? Na Centennial High. Sice mě odtamtud vyloučili, ale maturitu nakonec mám. Co je naproti tomu baru přes ulici? Autobazar s neonovým medvědem. Jakýho měla Centennial maskota? Je třeba. Jak se jmenoval vyhazovač, ten vlasatý? Vyhazovač? Martin. Marlon. Marlon, sakra. Můžou si to věřit. Jo, Marlon, dobře. Jak jsme se seznámili? Z jukeboxu hráli Dire Straits. A ty si řekla, kdo tam pustil tuhle sračku. Já se otočil a přiznal se. Říkali jsme přece Pink Floyd. Na to z vysoka kašlu, já mám rád Dire Straits. I'm just an aging drummer boy, and in the wars I used to play, and I've called a tune to many a torture session. Now they say I am a war criminal, and I'm fading away. Father, please hear my confession. Ahoj, Tazi. Vypni to, ať se slyšíme. Teď máš country ráda. Tohle není country. No, malý se to líbí. Vážně? Jo. Jsem milující rodič. Co chceš? Kde je Antonio? Chci informaci. O čem? O vražedný zbrani. Lítáš v tom. No. A v čem? Mám zbraň, kterou si sehnal ty. Ne, ne, ne. To nemůžeš vědět. Je bez čísla a z různých částí. Tvoje parketa.
Takže to vím. To je teda pěkná kravina. Chci vědět, komu si je prodal. To nejde. Klientům zaručuju diskrétnost. Tak si projdu tvoje záznamy. Vždyť víš, že žádný nemám. Proč mě buzeruješ? Chci vědět, komu prodáváš, zvlášť bílým cvokům. Ale takový jsou přece všichni. Má někdo z nich takovou kerku? Nejedu v tom. To snad není možný. Co to? Takže tohle sakra děláš? Co? Hele! Chceš je zpátky? Dej mi jména. To nemůžeš! Zavolej mi! Teď si to teda přehnala! Nevíš, s čím si hraješ! Chci nějaký jména! Ahoj, parťáku, tady Antonio. Kdyby jsi potřebovala krejt, tak mi dej vědět. Zavolej mi. Dej mi pusu. Proč? Proč asi? Chci vědět, jaký to je, než to uděláš veřejně. Myslím to vážně. A už to vím. Zahraješ, že se ti to líbí? Asi jo. Jdu vyslechnout vězně. Mluvte. 4005-4063. Sol, Toby. Vydržte. Vězeň byl propuštěn. Cože? Kdy? Minulý měsíc. Ze zdravotních důvodů. Zdejší okolí ovládají volně propojené gengy. Domníváme se, že jejich tvrdé jádro připravuje ozbrojenou loupež. Proto chceme vyslat do akce našeho agenta v utajení. Tuhle holku? Jo, hodí se ke kolegovi. Jak je, Čeče? Ahoj. Náš informátor má v jedný z těch band bratrance kluka jménem Toby Sol. To je můj bratranec Toby. Patří do Billyho bandy. Ahoj. Ahoj. Náš informátor je seznámý. Chcete jít pařit? Kurva jo. Toby, máš návštěvu.
Ježiši, seš stará. Co tady chceš? Zrovna jsem byla na odchodu. Skočím si do krámu. Jo, klidně běž. Nezapomeň na sušenky. Mně je fuk, že jsou sladký. Už je to jedno. Uvidíme. Je mi to jasný. Jak se máš, Toby? Je mi skvěle. Pustili mě, že jsem moc zdravej. Mohla bys ji, prosím, otočit. Tu vysokou béžovou, ať na mě nekouká. Jednou se člověk zmíní, že má rád sovy a všichni mu je kupujou. Asi to bude ta poslední věc, co uvidím. Pořád na mě zírá. Kolik máš času? Pár měsíců. Co tady chceš? Zajel jsi je zpátky. Nechci přemýšlet o Silesovi. Dostanu ho. Jak víš, že se vrátil? Poslal vzkaz. Ježíši, fakt tě to sebralo. Zase to začalo. Najde si tě. No a? Stejně jsem mrtvý. No tak, aspoň jednou v životě udělej dobrou věc. Nevím, kde je. Kdybych to věděl, zkusil bych ho prásknout už dávno. Třeba bych pak nehnil v base 15 let. Loupit ses rozhod sám. No jo, Sajl se ti dát nemůžu. Ale Artura, jo? Artura? Zůstali jsme v kontaktu, můžu ti ho dát. Kde je? Nebude to zadarmo. Co chceš, Toby? Trhni si. Jak chceš, ale tohle je moje cena. Vsadím se, že bys kvůli Silesovi udělala horší věci. Stoupni si před ty sovy. Rozepni si košili. Ne. Dělej. Takže? Je někde ve městě. Někde? Ano. Kde? Je ve východní části. V Cristo Resuscitado. Poskytuje tam zdarma právní rady imigrantům. Řekl bych, že se tím snaží ulevit svýmu svědomí. A co ty? Co tvoje svědomí? Já nikoho nezastřelil.
Ta holka v té bance, to byla její chyba. To samý s Chrisem, neměl si hrát na hrdinu. Ne. To neměl. Měl jsem ho rád, ale neměl si zahrávat. Dobře. Užij si ten měsíc. Naser si. Byli jsme rodina. Hele, Toby, mám pocit, že ses v tom lese ztratil. Nestratil jsem se. Můj avatar je pátrač, ano. Musíš jít za úkolem. Porazila bych v páce každýho z nich. Vážně. Vím, kde jsem. Jak se ta hra jmenuje? Jmenuje se Polip mi prdel. Noví vojáci, připravení k akci. Jo, podporujete naše vojsko. Hm? Nemůžeš se jen tak hnát dopředu. Jasně. Jdu na to. A co máš za úkol? To jsem potřebovala. Máš zjistit, kde mají lupiči doupě? Vidíš, říkal jsem, že to má dobrý příběh. Musíš prostě hledat. A teď mě strom, sledujte. To je strom. Ne. Je to pást. Není. Je to jak když slepej vede slepýho. Je to dost těžká hra. Chytej, Artur. Oh, co blbneš, Silesy? Zatraceně. Sakra, vypni to. Ježíš, tohle už nedělej. Tak do toho. Uvidíme, jestli přišel tvůj čas. Tak dělej. Vážně. No? Dělej. Jen klid, Arturo. Čer na to. Do toho tě nic není, Chrissy. Tady jde o Artura. A Arturo má svoji vůli. Sám se rozhodne. Sám. Tak dobře, prostě. No tak. Správně. Nedělej nic proti svý vůli. Nikdo tě soudit nebude. Ne, ne. Sem se dívej. Buď to udělej, nebo ne. Udělej to. Nebo ne. Ježiši. No. To je ono. To je ono. Neměl bys nechat sebou takhle zametat. Jo. Je nabitá, ty cvoku. Zlato, nechceš ho vojet? Ne. Jen běž. Běž. Huh?
couvní, 3 náboje. Opravdu? Kurva. Větší šance, než vyhrát v loterii, co? Promiňte, omlouvám se. Jo? Shelby? Kdo to je? Moje máma! Zbal se, jdeme. Co tu děláš? Zavolal mi kámoš. Jdeme. Je tady se mnou. A ty seš kdo? Dělej, Shelby, jdeme. Ne, pust mě, sakra! Jsi opilá? Kolik ti je? 23? 24? Co je ti potom? Cože? Je 16. To je pohlavní zneužití. Se souhlasem. Brba, králo! Zatraceně, mami, mami, dost! Dostačilo! Já se tě nebojím! No tak dost. Pať! Vypadni ven! Na to kašlu! Kašleš na co? Jo, krávo, vypadni s tím odznakem! Vypadni! Je nezletilá! V zasraným baru! Parťáku, zase já, Antonio. Kde jsi byla? Zavolej mi. Dodgers si z východu přivezli úspěšný výsledek. Odpalovat bude Walker Buehler. Dodgers začínají v poli, takže protivníci budou na pálce. Jsem zvědav. Jitne, někdo tě chce vidět. Čeká venku. Sakra. Mám práci. Jak jsi mě tu našla? Jít, ne? Včera jsem viděla Shelby. Jo? Kde? Baru. To mě nepřekvapuje. Volal jsem ti. Někdy je pryč i přes noc. Ve škole se jen zapíše a zase zmizí. Je s tím pitomcem. S Jayem. S Jayem. Mluvila jsi s ní? Zrovna teď nemám na její problémy čas. Jasně. Dělám na případu. Takže je to na mě. Jo, chtěla bydlet s tebou. Kdo umřel? Nikdo. Neznámý. Je to složitý. Rád jsem tě zas viděl.
to jít někam, kde je to hezčí. Mně se to líbí. Jsi opilá? Ne. Budeš mě dál šmírovat? Mám právo vědět, kde seš. A kde tě můžu najít. Proč? Protože proto. Jasný? Oh, to snad není možný. Ahoj, kurva, zlato. Ne. Ahoj. Ne. Šoupni se. Ne. No tak. O co jde? Tohle je jen mezi námi. Myslíš, že jsi neudělala nic špatného? Praštila jsi mě. Podle mě bys měla jít do léčebny, něco s tím chlastem udělat. Teď nemluvíme o mně. Asi za to může někdo jiný. Dobrá. Potřebuju si teď soukromně promluvit s mojí dcerou. Myslím, že se cítí líp, když tu jsem. Chci, aby se vždycky večer vrátila k Eatonovi domů a chodila do školy. Pěkný kraviny. Co kdyby ses do toho přestal plíst, ty mladý sráči? Shelby, no tak, prosím, Shelby, no tak. Kurva. Hra je skvěle rozběhnutá. Na druhé čeká Turner. Dodgers útočí na pátý bod, zatím bez autu. Je to 2-1 pro Bellingera. Odpaluje Nolan. No, ale netrefil. Nolan je bezmocně vrtí hlavou. Můžu pomoct? Snad jo, já... Řekli mi, že tu... Potřebuju mluvit s Arturem Guerrerou. Ne. Je mi líto. Prosím, vím, že tu je. Jak jste nás našla? Potřebuju pomoc. Alba stará se o moje děti. Chtějí ji deportovat. Nevím, co mám dělat. Dobře vám zaplatím. S tím musíte jinam. Nemůžu. Pracuju pro vládu. Prosím, pomozte mi. Dobře. Děkuju. Pojďte za mnou. Posaďte se. Bude tu hned. Děkuju.
No tak. Arturo! Stoj! Chceš jen promluvit? Nevím. Nevím proč. Tak stoj. Nemusíš to dělat. Skončil jsem. Jsem už mimo. Kde je? A kdo? Silas. Silas? To nevím. Pryč. Vrátil se. Jak ho najdu? Celou tu dobu jsem se před ním schovával. S nikým jsem nemluvil. Já tě nechci zavřít. Ani tě nikomu vydat. Ty seš mi ukradený. Já chci dostat jeho. Pomoz mi. Pomoz mi ho dostat. Něco vědět musíš. Je tu jeden právník. Di Franco. Dobře. Pomáhá brát prachy. Petra se s ním občas schází. A je pořád se Silasem. Petra. Di Franco ti dá Petru. A Petra ti dá Silase. Takhle se teď živíš? Právní poradnou? Jo. Ulevuješ svýmu svědomí. Takhle to nefunguje. Kdy to skončí? Kdy myslíš? Dál, detektive Bellová, jsem vzadu. Denis Di Franco. Ledový čaj, pivo, já mám čaj. Jak víte, kdo jsem? Těší mě, pane Di Franco. Máte krásný dům a ten výhled. Arturo mi o vás řekl. Kontaktuje mě po telefonu, takže netuším, kde je. Pokaždé, když se mi ozve, řeknu to FBI a proběhne klasika. No. Však znáte zákony. Ryane, co říkal Mike? Drž loket nahoře! Bože, takže... Z čeho jste se mě chystala obvinit? Vypral jste prachy pro Silase Howe. Ty zloupeže v Palm Springs. To vám řekl Artura? Jo. No. Arturo je slaboch a zoufalec. Zradil se mu, aby se vzdal policii. Proč vám volal? Myslíš si, že bych pro něj mohl něco udělat? Peníze, laskavost, nemám páru. Protože znáte Petru. Když byla na střední, hrál jsem se jím otcem golf, takže jsme se znali. Hezké děvče. Zábavné. Měl jste s ní sex ještě jako s nezletilou.
Párkrát se dostala do problému. Drogy a já jí pomohl. Je to 20 let. Keci. Loket, sakra! S kým si myslíte, že mluvíte? Sájls vás využil k ukrytí peněz. Už jsou asi skoro pryč. Proto se tu objevil. A vy mi řeknete, kde je. Řeknu? Nebo co? Zatnete mě? Použijete Arturovo prohlášení, abyste mě dostala? Můžu se na něco zeptat? Zatkla jste Artura? A kde je váš partner? Řekl bych, že jde o vaši vlastní iniciativu. Myslím, že vám jde jen o osobní pomstu a jednáte na vlastní pěst. Hm? Kdy zas přijde pro prachy? Trochu jsem googlil, detektive. Znám celý váš smutný příběh. Jo, banka. Vaše selhání. Uf. Víte, co dělají úspěšní lidé? Nechají průser plavat. Jdou dál a budují další věci. Hm? Zatracený baráky na útesech v Palos Verdes. Označila byste svůj život od Palm Springs za úspěšný? Kdy zas přijde? Viděla jste Superkuře? Hm, ten starý kreslený seriál, ne? Nevadí. Vždycky, když jeho parťák začne vyvádět, Superkuře řekne, když si tu práci bral, věděl si, že to bude nebezpečné, Frede. Vy jste si hrála na četníky a prohrála jste. Konec. Sajls je hnusný vrah. Pláčete na špatném hrobě, zlato. A čím díl to děláte, tím smutnější je na vás pohled, víte? Nemyslíte, že to byla vaše hloupost? Co ty lidi zabila? Jak jste si myslela, že to dopadne? Že si sem nakráčíte, zamáváte odznakem, položíte mi pár otázek a já se vám přiznám? Stalo se vám to někdy? Vyhodí. Sakra. Co sakra se je? No nic. Sakra. Kurva. Děláš srandu? Uchyť ty sračky, je to nechutný. Zatraceně, Ryane! Ten loket! Ryane! Tak fajn. Chceš si jenom hrát, nebo chceš do soutěže? Co to s tebou je? Mluvil jsem s Mikem. A podle Mikea jde hlavně o to naučit se základy. A mluvil přitom... Ne, ne, sakra! Hlavně nevolej! Jo, nevolej. Tohle by tatík asi nevyžehlil. Prosím. Došly mu prachy, že jo? Že jo? Sakra. Jo, skoro. Kdy bude další předávka?
Tak kde a kde mu máš ty prachy předat? Ve středu. Griffithův park. U kolotoče. Přesuň to na zítra. Slyšíš? Proběhne to jako vždycky. Já si to nahraju. Cokoliv. Cokoliv se podělá a dozví se to FBI, rozumíš? Sajus tam nepřijde. Vždycky chodí Petra. Učíš ho, aby byl stejný darebák jako ty? Ne, je to hodnej kluk. Nechápete to. Snažím se pomoct i tobě. Co dalšího mi o mě ještě řekneš? Využíváš lidi. Jsi lhářka. Toužíš pomoci. Chceš, aby tě poznávali. Chceš, aby tě viděli. Ale nemůžeš si dělat, co chceš. Proč? Protože by tě někdo viděl a potrestali by tě za to, že jsi dělala, co chtěla. Mám dobrý i špatný zprávy. Vůbec nikdo se nedívá. Je v pohodě. Má jen zlomený zápěstí. Což poprala je? Jsem. Ty ses poprala? Neboj, jsem v pohodě. Chci vědět, co se stalo. Nic. Nic. Byli jsme v jednom klubu a najednou se jeden pitomec začal navážet do Jaye. Jenom tak? Jenom tak. No a Jay šel do něj a pak si to ta jeho holka začala točit a vyhrožovat a tak. Jen jsem jí chtěla vzít mobil a ona mě začala bít. A teď jsem tady. Ráno skoč na ortopedii. V jakým klubu? Hm? V jakým klubu? Někde v... Jak pak se jmenuje? Já nevím. To je zlej sen. Hej, hej! No tak, Ethane, falešnej průkaz. Ty jedna mrcho. Hele. Jak asi myslíš, že tohle všechno skončí? Hm? Nikdo z vás tady nemá zodpovědnost. Hej, parťáku! Zakra, Antonio, jak... Kámoš zachytil hlášení. Proč nebereš mobil? Nebyl čas. Dobře, volal mi chlápek z FBI. Ptal se, kde seš a co děláš.
A co jde? Starý známý. Známý, jasně. Tas Farner tvrdí, že jsi mu vzala bágl plný zbraní. Mám práci. No tak ven s tím. Jen se tě snažím chránit. To, na čem dělám. Chlap, který ho hledám, je můj. Jasný? Jasný? Je můj, jenom můj. No tak. Dobrý? Dobrý. Dík. Uvidíme se. Uhněte, blbci! Jo, mám to od tátova kámoše. Ví, jak to chodí. Tutovka. Obrovský prachy. Tak co myslíš? Uděláme to. Hopla! Víš, je to... Ne, myslím, že klíčový je obsadit Antarktidu. Kdo má Antarktidu, tomu patří jižní pól. A když máš jižní pól, tak ovládneš celý svět. Celý pitomej svět. Je to vážně úplně jednoduchý. O ten kok se postarám! A co jde? Teď ne. Ne.
Cože? Vážně? Tak na tohle ti kašlu, je to pitomec. Stavíme se někde na snídani? On si snad myslí, že s náma může vyjebávat. Je to pitomej blb. Jedna jedna. Kalifornská vzájemná banka, blok u letiště. Nejmín 6 ozbrojených podezřelých. 211, tichý poplach. Kalifornská vzájemná. Několik ozbrojených podezřelých. Kód 3-5, Adam, rozumím. Na místě činu policista mimo službu. Nemůžeme sakra čekat. Ah!
dostal jsem to! Chci vidět vaše ruce! Podezřelý se snaží utéct. Žádám leteckou podporu. 3-3 žádá leteckou podporu. 3 nebo 4 podezřelí s automatickými zbraněmi opustili banku a míří na východ. Všem jednotkám, kód 3. Podezřelí s automatickými zbraněmi míří na východ. 5 Adam, zraněný policista. Zdravotníci jsou na cestě. Zajistěte zdravotníkům volný průjezd. Poslouchej mě. Budeš ticha, jasný? Budeš hezky ticha, rozuměla jsi? Co se mnou chceš dělat? Prostav a sklapni. Policie Los Angeles mimo službu. Jste v pořádku? Utekla mi. Jo, jo.
Mavý vlasy, běložka, 160. Kurva. Tady Antonio, hned mi zavolej. Co se to sakra děje? Detektive Belová, kapitán Flores, policie Inglewood. Co nejdřív se mi ozvěte. Poručík Dozierová, potřebuju, abyste okamžitě podala hlášení. Kde kurva seš? Siles bude volat, tak zněl plán. Dobře. Co když začnu do telefonu křičet? Nezačneš. Je to tady odporný. Sama jsi vybrala tady bejt. Ty seš na tom úplně stejně. 17 let a furt ty samý sračky. Kdekoliv můžeš zavolat tátovi a vypadnout odtud. Proč nezavoláš tátovi? Jseš bohatá. Ty to nechápeš. Je mrtvej. Nebudeš mít kvůli tomuhle problémy? Ne, když přivedu jeho. Nepřipustí, abys ho zatkla. Na to nebude mít čas. Ale bude. Proč to prostě nenecháš bejt? Nechala jsem. A on začal znovu. Umřeli lidi. Už se mnou ani nechce spát. Drž sakra hubu, seš trapná. Kvůli těm holkám. Nech to. 19, 20, všechny mladý. Je jich spousta. Jen tak odjel beze mě. Ublížila jsem ti. A ty mě taky. Pomoz mi z toho ven. Ne. Ne? No tak. Věci mám v ložnici. Ne. Pomoz mi. Na to laskavě zapomeň. No tak, Erin. Prosím, prosím, pojď se. Prosím, Erin. Když tě vidím, myslím na Krise. Sklapni. Jasný. Já kvůli Krisovi umřu, že jo? Pochybuju. Chceš se dohodnout, viď? Tak zněl plán. No, kurva. Hezky v klidu. Prostě to zvedni a buď v klidu. Jo. Ne. Já vím. Dobře, počkám.
Tak zatím. Pošle mi zprávu, kdy a kde. Myslíš, že seš něco lepšího než já? To je fuk. Chtěla jsi být jako my. Chtěla jsi prachy, ale neměla z koule si je vzít. Nejseš lepší než já. Seš polda, krávo. Chtěla jsi to stejně jako já. Nemohla bys zavolat Poldy? Potřebuju pomoct. Jo. Přijedou. Je to dost peněz. Pořádnej balík. Jo, ale kolik to je balík? 7 mega, možná 10. Kurva. Záznam je pěkně čistý. I přes vítr. Ježíši Kriste. To je ale balík. Já vím. Zvládli by s nima utíct? Možná. To je fuk. Už toho na ně máme dost. Zavoláme Gilam. Ať nás odsud dostane. Co když nezavoláme? Vypadáš dobře. Dík. Co se děje? Chci, aby jsi vzal ty peníze. Hele, už nic neříkej. Jít nemůžeš. Něco jsme si snad slíbili. Jo, a já to dodržela. Schovala jsem je a už jsem se na ně nepodívala. Nikdy jsem na ně ani nešáhla. Jo, až doteď. Ani nevíme, kolik tam je. Já to vědět nechci. Bude tam tak 300 tisíc, možná 0,5 mega. Kdo ví? Ježiši. Jo. Chci, abys je použil. Ne. Chci, abys vzal Shelby a odjel odtud. Cože? Tohle mi stojí sakra zabije. Erin. Už to nenapravím. Nevím, co jinýho udělat. To mám prostě zmizet? Nemáš to tu rád. Byl jsi tu jen kvůli mně. Ale tak to přece není. Můžete odsud oba odejít. S tebou jí bude líp. To je nesmysl. Myslíš, že je to pro mě snadný? Odvez ji. Ať aspoň jednou udělám něco dobrýho. Já mohl být to dobrý. Musím jít. Ty prachy si nech.
Dejte mi klíč od toalety. Na cestě. Promiň. Musíš se vrátit, zlato. Ne. Zatraceně. Ne. Kurva. Ne. Sakra. Kurva. Co je? Co chceš? $11,460. Kde jsi to vzala? Jestli chceš, jsou tvoje. Můžu ti je poslat do Spoken. Odtamtud přece seš, ne? Ty seš teda máma. Proč tolik? Víc nemám. To je dost smutný. Je to dobrá cena. Zůstaneš ve Spoken a už ji nikdy nebudeš kontaktovat ani SMS-kou. Miluje mě, víš to? Jestli se sem vrátíš, zabiju tě. Úplně s klidem, je mi fuk, co se mnou bude. Nechci žít ve Spoken.
Je mi uprdele, kde chceš žít. Nikdy se jí nepokusíš kontaktovat. Bereš to? Měl bych. Jen abych ti vyhověl. Vím, že ty prachy chceš, seš slaboch. Fajn. Za ty prachy žádná nestojí. Tak je koukej poslat. Bez obav. Nikdy tě nebude mít ráda, víš to? Ani nemusí. Krávo. Před tou schůzkou s tím dealerem vypadalo všechno v pořádku. Řekni jméno. Jaký to je fuk? Dobře, Tic-Tac. Poslali nás na schůzku s dealerem, kterýho jsme znali jako Tic-Taca. Jo, poslouchám všechno, co mi říkáš. Proč řveš? Pořád poslouchám, co říkáš. Ale dealer se neukázal. Zavolali jsme Petře, že se vracíme. Vidíš? Tady. Paráda. Já nevím. Ty mě, kurva, vůbec neposloucháš. Poslouchám tě. Nebrala to jako vždycky. Vrátili jsme se do domu. Nikdo tam nebyl. Věděli jsme o dvou místech, co měli v Merku. Jeli jsme na první, ale byli na tom druhým. Nestihli jsme to. Jo, přesně tak. Ztratili jsme kontakt, ale... Nic nás nevarovalo. Neudělali jsme nic, čím by jsme ztratili jejich důvěru. Byli jsme pryč celý den. To je dobrý. Budeme mimo. Něco se zvrtlo, copak. Rychlej ústup. Rozhodli jsme se jednat. Zatknout jen na místě srazu. Připraveni? Jdeme. To musíme ještě promyslet. Řekneme, že nám vzali mobily. Udělali jsme, co šlo. Jo. Sejdeme se s nima, vezmeme svý podíly a vypadneme. Sepíšeme ovšem zprávu a vysvětlíme naše kroky. Chvíli počkáme a skončíme. A zmizíme.
Žádný patrony s barvou. Žádný patrony s barvou! Proč se tam vrací? Takže žádný patrony s barvou? FBI! Bože. Rychle, rychle. Musíme jet. Co kurva je? Tak už jeď. Tak jeď, kurva. Tak jeď. Dělej. Kurva, jeď. Jeď. Rychle.
Policista v nouzi. Proč jsem tady? Chci se promluvit. Školní cvokař mi řekl, že mám udělat jedno. Mám se zamyslet a vzpomenout si na něco hezkýho z dětství. Řekla jsem mu, nevzpomínám si na nic. Na nic hezkýho z dětství. A přitom to není tak dávno. Ani já ne, takže... Mám ti být vděčná, že jsi mě nepálila cigaretama, nebo že jsi ode mě neodešla ne. A nenechala mi jen pár krabic cerálí jako svým bratrům? Nikdy jsem ti o tom neřekla. Ethan mi to řekl. Musím jít. No tak, Shelby, prosím, jen jednu vteřinku, prosím. Ještě na chvilku se posaď. Zůstaň. Chci se vrátit. Chci si najít něco. Já nevím, slušného, prostě něco. Víš, na co jsem si u toho cvokaře vzpomněla? Na co? Nevím, jestli se to vůbec stalo, ale... Bylo mi asi tak 7. A ty jsi přišla a vyzvedla mě dřív ze školy, že půjdem kempovat. Že je to překvapení. Jeli jsme do hor a najednou přišla velká sněhová bouře a my neměli žádný vybavení. Nemohli jsme najít auto. Stalo se to? Jo. Jak dlouho jsme bloudili? Celou noc. Vypadala jsi strašně. Něco se ti muselo stát. Poznala jsem podle tvých bod, že se ti stalo něco hroznýho. Měla jsi jen tenisky. Byly mokrý a rozpadaly se. Byla tma a zima. A víš, já jsem se nebála. Bylo to hrozný. Fakt děsný, ale... Cítila jsem se v bezpečí, protože jsi byla se mnou. Věděla jsem, že jsi silná. A že mě ochráníš.
Ale zároveň jsem si říkala, proč jsme sem jeli. Pořád jsem opakovala, tady bysme neměli být. Proč si nás sem vzala? Byli jsme tam úplně bezdůvodně. Jako nějaký zvířata. A já se ptala, proč? Ale ty jsi neodpověděla. Stačilo by mi tenkrát říct cokoliv, ale ty jsi nemluvila. Taky jsem neměla lehký dětství. Ale za to já nemůžu. Tohle jsem nechtěla, jsem zkrátka pošáhná. Mám prostě nějaký zkrat v mozku, ale je to jen výmluva. Jo. Někoho důležitýho, tvýho tátu, zabili. Ethan je můj táta. Jo, ale... Ethan je můj táta. Jen... Chci, abys to věděla. Je to moje vina, že umřel. I to, že umřeli i ti ostatní. Cože? Jsem špatná. To já jsem ta špatná. Ne ty. Rozumíš? Omlouvám se, že jsem tě lhala. Lhala jsem. Kradla. A hůř. Můžeš být lepší než já. O co jde? Poutaj park zadním plotem, v jednu, běž k vlaku, jen my dva.
Silesy. Ten hlas. Petra nepřijde, že? Ne. Dostala jsi můj dárek? Chodí vám sem pošta? Vůbec nikdo se nedívá. Ale já vidím, kdo jsi. Neutekla jsi. O vražedný zbraní lítáš v tom. Oh. Mám zbraň, kterou si sehnal ty. Belová, my to zvládneme, jasný? Běž si lehnout. Co když vím, kdo to udělal? Jestli něco víš, tak to řekni. Chceš si připsat zásluhy za vyřešení, nebo co? Kde jsi byla? Takhle nemůžeš chodit do práce. Jsi v pohodě? Je mi fajn, jen toho mám nějak dost. Potřebuju si odpočinout. Jo, dobře. Vezmi si to. Co je to? To zjistíš. Řekni to lidem. Tak dobře. Jo. Jen mi dej minutku. Jo. Skladiště. To je blbej nápad. Jsem utahaná, Krysy. Celý život jenom bojuju. Žárlivá, hladová, vyděšená. Chtěla bych aspoň jeden den strávit jinak. Já vím. To já taky. Ale tohle není cesta. Prosím.
Musíš to pro mě udělat, prosím. Potřebuju to. Chceš, abych to řekla? Klidně. Udělej to pro mě. Pro nás. Miluješ mě? Ty víš, že jo. Jestli to uděláme, musíš mi slíbit, že neodejdeš. Budeme jen ty a já. Jen to má smysl. Jo, jdu do toho. Poslouchej. Jestli se něco podělá, cokoliv. Jestli se u toho někomu něco stane, identifikujeme se a skončíme to jasný a přijmeme následky. Nikomu se nesmí nic stát. Jsem pro. Dobrý plán. Udělám to pro tebe. Jen kvůli tobě. Já vím. Miluju tě. Miluju tě. Miluju tě. Měl bych se vrátit. Hezkej zadek. Je jenom tvůj.
V českém znění Simona Vrbická, Filip Švarc, Jitka Moučková, Klára Nováková, Vladislav Beneš, Petr Neskusil, Jiří Krejčí, Viktor Dvořák, Ludvík Král, Jakub Sajc, Bohuslav Kalva, Tomáš Karger, Svatopluk Šuler, Vojtěch Hájek, Bohdan Tůma, Adéla Kubačáková, Jiří Valšuba, Ivo Novák, Nina Horáková. Překlad Radek Stanko. Zvuk Daniel Němec. Dialogy Ivan Kotmel. Produkce Karolína Bělohlávková. Vedoucí výrobního štábu Leo Šlanči. Režie Martin Těšitel. České znění pro SPI International vyrobila Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group v roce 2019.